Dobrý večer, jsem byl tady skovaný za rohem. Akorát vás vůbec nevidím, na to jsem zvyklý. Já pracuji jako terapeut a jsem zároveň lektorem, takže při své práci hodně čerpám ze zkušeností z poradny, z terapií a je to taková moje výzkumná laboratoř pro to, co potom se dá nebo nedá dělat v rámci různých seminářů a kurzů. Já se tedy věnuji dneska už hlavně seminářům. Já jsem si pro vás připravil téma, nebo chtěl bych tady otevřít téma, které se týká radostného a pravdivého prožívání života. Proč jsem to takhle nastavil? No, protože v té poradně neustále zažívám úplně jednoznačnou, jednoduchou věc, že to veškeré neštěstí nebo problémy, které nám do života vstupují, tak nám vstupují skrze to, že si vlastně nevědomě lžeme, nebo že si i schválně lžeme. Že jsme obestavěni různými lživými prohlášeními, představami, které mají jednoho jediného jmenovatele, a to je strach, určitá obava z něčeho. A já se snažím za prvé těchto strachů lidi zbavovat a pomáhat uvolňovat tyto různé bloky, ale nestačilo mi to jenom v té poradně a říkal jsem si, že jsou skvělé nástroje i jiného druhu, formou seminářů, a na základě těchto témat jsem připravil seminář Vědomí a hojnost života, kde všechny tyto věci se zpracovávají, probírají. Ale teď bych ještě chtěl se držet toho tématu. A to je to, že jedna věc je strach, pravda, radost ze života. Ale proč si myslíte, že vlastně ty strachy máme? Nebo proč si myslíte, že se bojíme žít spokojeně? Nebo proč nám to nejde? Přesto přeze všechno, že sbíráme informace, čteme knížky, máme načteno, chodíme na semináře. Ale v zásadě neděláme jako tu klíčovou věc. My ty věci sice známe, ale to nejtěžší, co si myslím, že na tom celé je uvést to do nějakého praktického života, do nějaké praktické zkušenosti. Můžu mít načteno tisíce knih, ale pokud s těmi informacemi nebudu pracovat, nebo nebudu je prožívat a nebudu je implementovat do svého vlastního života, do prožívání svého života, do situací, no tak to pořád budou jenom informace. A nikdy nerozhýbám to, co mám v sobě, nikdy se nedotknu toho svého strachu, nikdy se nedotknu toho bloku. I když ty informace budu mít, budu se opíjet spoustou informací, budu chodit na další a na další semináře, ale důležité je, abych se dostal do nějakého pohybu, do nějaké akce, abych se prostě rozhýbal, abych postupoval nějakým určitým směrem. Kdyby jsme se jenom báli, ale my si těmi strachy vytváříme už nějaké zase další strachy, další bloky. Takže nejenom, že v sobě máme nazbíráno to, co jsme se naučili od svých rodičů, máme v sobě nazbíráno to, co nás život naučil v rámci našich zkušeností, ale naučil nás to skrze nějaké nepříjemné situace, skrze nějaké zkušenosti. Ale oni nejsou nepříjemné, ale je to prostě ten proces učení. A my toto všechno střádáme, ale také to jednou musíme zpracovat. Potřebujeme jednou přijít na to, proč se nám ty věci dějí, proč se to odehrává, proč já se takhle chovám, proč já vlastně pomlouvám tam na tu kamarádku, nebo proč se bojím říct upřímně někomu do očí, hele, já s tebou dneska do kina nepůjdu, mně se prostě nechce, promiň. Máme z toho strach, radši si vymýšlíme, bojíme se, anebo do toho kina jdeme. Místo, abychom řekli, hele, mně se dneska nechce, já si radši budu číst knížku. To jsou takové naprosté drobnosti, kdy my se zbavujeme ovládání a prožívání vlastního života. Jsme schopni jet na víkend, s někým, s kým vlastně tam vůbec nechceme být. Nebo jedeme k rodičům, kde jsme naštvaní, protože už tam jedeme 2 týdny po sobě.
Místo, aby jsme jim řekli, hele, já dneska nepřijedu, odložíme to malování nebo odložíme to sekání dříví. Já prostě mám dneska něco důležitého, nebo tento víkend mám něco důležitého. Neumíme žít v nějaké svobodné volbě, je to pro nás velmi obtížné. Bojíme se, že někoho zklameme, bojíme se toho, tamhle toho. A jde o to, abychom se uvolnili z těchto kleští. Abychom naprosto vědomě prožívali svůj život. Abychom se nebáli dělat věci podle své svobodné vůle. To je klíčová věc. Prožívat ty věci naprosto svobodně. Nebát se říkat to, co si myslíme. Nebát si říkat o věci, které chceme. Nebát si sami sobě dopřávat věci, které se nám líbí, nebo které bychom si přáli. Prostě je to všechno otázka kontroly myšlenek. Být naprosto upřímný. Říct si, proč pojedu na ten víkend. Proč půjdu do kina, když se mi tam dneska nechce. Aha, abych nesklamala kamarádku nebo nesklamal kamaráda. No jo, a není jednodušší říct si, hele, mě se dneska nechce, já radši budu doma, nebo mami, prosím tě, odpust, ale já tenhle víkend opravdu to necítím, že bych chtěl štípat valník dříví. Já si prostě potřebuji lehnout, potřebuji si odpočinout, potřebuji si dočíst tuhle knížku. Máma to pochopí, když my se nebudeme bát, kamarádka to pochopí, když my se nebudeme bát. Velice často se stane, že vám kamarádka řekne, Ježišmarja, mě spadl kámen se srdce. Mě se tam taky nechtělo, ale já jsem nevěděla, jak ti to mám říct. Já jsem prostě nevěděla, já jsem si myslela, že se naštveš. Maminka řekne, hele, to bude skvělý, víš, já jsem se taky na to nějak jako necítila, to dříví počká, do zimy daleko, hele, ono nám neuteče. Ale důležitý je, aby my jsme se nebáli. Já jsem připravil seminář, který je extrémně pracovní. Já jsem vyrostl, před těmi 15 lety jsem vyrostl na povídacích seminářích nebo povídacích setkáních. A dlouho si myslím, že víc než dlouho, než jsem musel, jsem hodně takové povídací semináře, setkání aplikoval. Ale je to o té práci, je to o tom pohybu. My potřebujeme to tělo rozhýbat, my potřebujeme rozhýbat ty naše pocity, emoce. Takže je to pracovní seminář, kde se pracuje ve dvojicích, kde jsou skupinové meditace, kde jsou různé prvky několikrát denně. Jsou to určité bloky, kdy ten člověk se prostě za celý den nezastaví. Jsou tam jasné vysvětlovací části, kdy si rozebereme všechny ty záležitosti, o čem to vlastně je. Ale potom to následně zpracujeme. Meditací, pohybem, cvičením, tancem. Je to prostě série velice akčních bloků od rána do večera. No a večer dostanete domácí úkol, který budete zpracovávat, druhý den přijdete a začnete celé na novo. Já už jsem ten seminář měl, mám z něho velkou radost a těším se na další. S lidmi to velmi intenzivně pracuje. A je to hodně o tom, že jsme oddělení sami od sebe, jsme oddělení od druhých. Proto sami sebe neslyšíme. Jsme zaměstnáni myšlením, jsme zaměstnáni tíživými myšlenkami, nebo jsme zaměstnáni tím, co si kdo myslí, nebo co kdo od nás očekává. Místo toho, abychom naslouchali sami sebe. Aby jsme vnímali toho člověka, který nám nesmírně na nervy, jako nějakou část nás samých. Aby jsme toto všechno naprosto bez problémů dokázali vnímat. Dokázali jsme vnímat to, že každý je nějakým způsobem originál. To je už to finální cinknutí? Ne. Takže já bych chtěl vás poprosit, že bychom si zkusili takový drobný úkol a otočte se na člověka vedle sebe a na toho, koho neznáte. Prostě tamhle paní s pánem se může otočit na krásnou slečnu za sebou.
Pán si najde taky někoho, zkuste si najít někoho, koho neznáte. Hned rychle teď a řekněte mu do očí, miluji tě. 3krát po sobě. Pánové už to tamhle zvládli. Prostřídejte se. Řekněte si nahlas 3krát. Miluji tě. Přímo do očí tomu druhému. Přišlo to někomu divné? Není to divné. Dá se to úplně s každým. Ať je to chlap, ženská, 2 chlapy, 2 ženský. A tady u toho to všechno začíná. Děkuju. Díky.